No, dám ti polívku, sedni si. Sedni si. Sedni si. Kdyby z té holce tehdy řekl, ne, já mám doma holku, tak bychom tady v tomhle nemuseli teď být. Masíroval jsi mu dásně? Co? Jestli jsi mu masíroval dásně, aby ho to nebolelo. Ne. Tak to tě taky mohlo napadnout. A jak asi, když mi to nikdo neřekl? A ty si myslíš, že mě to někdo řekl? Že mi někdo v porodici nahrál manuál do hlavy na děcko? Jsem taky pěkně v prdeli. Ale prostě já se nemůžu zroutit, nemůžu si to dovolit prostě, protože tady tu domácnost někdo musí držet na nohou. Prosím, starej se taky. Myslíš, že kdybych tě nenáviděla, tak na tebe čekám, než vyjdeš z vězení? Že bych radši nešla na potrat, než malýho vychovávat u tohoto. Když se smířím s tím, že se se mnou nebaví celá moje rodina, jenom protože jsem si vzala tebe. Jestli budeš tyhle ty věci říkat. Víš, jak by se mi to s nima líbilo? Co všechno by mi dělali a kam? Peníze by tekly proudem, rozumíš? Proudem. Chceš se do mě udělat, dej mi 2. Chceš držet prst do zadku, dej mi 5. Chceš něco zvralejšího, dej 10. A dostávala bych těžký prachy. Na něco takového s tebou já můžu zapomenout. S tím tvým kolegou se tak nějak domluv, jak mu to vrátíš. Dobře. Asi se mu omluv, protože to, co jsi tady včera... Víš co, běž. Ať to stihneš. Musíš ještě zajít do té banky kvůli tomu bankrotu.